Zdravím vás, tentokrát z loďi bytu 3+1 na ulici Foerstrova. Pracujete ve fakultní nemocnici, která se nachází za mnou, nebo jste studentem lékařské univerzity, anebo hledáte byt, který je výborná příležitost pro investici právě pro pronájem studentům lékařské fakulty, tak tenhle ten byt je určitý přímo pro vás. Pojďme se na něj podívat. Zaujal vás tenhle ten byt, tak mi zavolejte na 678 634 811, já vám je rád ukážu. Těším se na vás. S pozdravem všeho dne, Václav Dohnal.